Yeah.
docela změníme koncepci, protože k nám přijel takzvaný sadohrab, čili Fiat Abarth Ready RGT, a tento vůz přivezl posádku hustopečskou, nebo přinejmenším tedy z Agrotech Autoklubu, Martina Radu a Jaroslava Jugase, kteří jsou 31 absolutně a třetí ve třídě CS2, což je v podstatě třída, která zase nám připomíná, že Valašská patří do zóny střední Evropy. Takže Martin Rada najel cené kilometry před startem nové sezóny, fotečka do rodinného alba. A jednalo se vlastně o druhý nejrychlejší sadohrab ve startovním poli